Vážený pane starosto, vážená paní místo starosto, vážený pane řediteli, pro někoho se zdá být dnešní den, jako každý jiný. Pro všechny žáky ale ničím mimořádný. Tento den je posledním v tomto školním roce a zároveň pro nás posledním dnem na základní škole. Mnohé jsme spolu prožili, jak ve škole, tak i na různých výletech či exkurzích. Nikdy nezapomeneme na náš skvělý kolektiv a na naše nevšední zážitky střídních výletů, při kterých jsme mnoho prožili a které nás rovněž ještě více zpřátelili. Zážitků máme tedy mnoho a každý z nás si alespoň jeden zapamatuje, tak jako já. V této škole jsme spolu strávili 9 nezapomenutelných let, ve kterých se střídala radost, přátelství, povinnosti i starosti. Čím jsme byli starší, tím se nám více věcí nelíbilo. Vždy jsme dávali na jeho své názory, ale odmítali pracovat. Ty společné dny, když jsme se těsili testů, radili si při zkoušení a kryli spolužáky za školou, byl pryč. Děkujeme především naší třídní učitelce Janě Liškové za to, že nás poslední 4 roky provázela našimi školními životy a i přes naši neznalost a neochotu nás vše potřebné naučila a na vše připravila. Chtěli bychom také poděkovat rodičům za podporu a ochotu ve chvílích, když jsme ji nejvíce potřebovali, a učitelům za trpělivost, kterou s námi museli celých 9 let. Tímto dnem začíná naše nová životní etapa. Bude obtížnější pro nás, rodiče i učitele, kteří nás čekají na středních školách. Nyní máme otevřené brány, abychom po úspěšné životní zkoušce šli dál. Ještě jednou děkujeme.